The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go through the wastelands, through the highways. Takže čaute lidi, jsme tu u dalšího streamu. Jdeme hrát Minecraft, zase s mým bratrem. Co, jo, dobrý. Jsme tady na Bedwars, ne, na Survival Games, půjdeme Bedwars, UHCčko nějaké. Michale? Pojď lobby 6? Dobrý, jsme tu. No. Skaču tu do výšky. Tak pojď, kde seš. Jo, Bořek se viděl. Tak tady má. Jdeme Bedwars 52. Jo. Yellow. Easy. A já bych... Windtail. Retraxik. Lol. Si nadávaj tam do svojí mamy a ne do nás. Tak. A já taky.
si ho měl úplně zablokovat. Já jsem ho zablokoval na pořad. Lol. Jo. Nějaký Lopik.cz tu je v našem týmu. Lopik.cz. Jo. Jo jo. Jo jo jo. Počkej. Počkej, já vezmu bloky. To já jsem debil. Největší fail na světě právě teďka se stal. Lol. Karma ever. A že bys to dostavil, Michale? Počkej, on má bloky. Michala? Jo, já mám na luk, Michale. Jo, fakt? Já ti vezmu jeden gold aspoň. Chceš gold? Michale, mám pro tebe gold. Pojď dostavit tady ten střed. Teda k Ironu. Nebo on to dostaví. Dobrý, mám pro tebe gold. Ještě zastavit postel potřebujeme. Myslím se, že jsi sletěl. Lol. Já čekám na jeden. Čekám na 7. Na 9, to je potřebu 9. A na krumpač ještě. Ty jsi Michal zničil? Ne. Jo, ha, tady. Jo, celý tým se odpojil. Tak ty ho tam zabíš? Ne, to Lopik, aha. Ty vole, on si zabil 2. To je frajer. Ty jsi shodil? Lol. Ještě s lukem, že? Jo, zastavím postel, jo? Reklama. Zapojte se do. Reklama přímo přenosu, to se mi nikdy nestalo teda.
Ne, ne do... Tobě? Možná, ani ne. Jaha, zelený. On mě zhodil do prdele, Michal, běž tam! Ty jsi... No, fakt, spadl, že nemáme postel? Tato... Modří nežijou, že? No vole, tak... No tak mu jdi dozad. Ale dělej. No. Ne, do prdele, tak ty si tam vůbec nebyl, tak to je... Jdeš piču, Michala. A nepojď do lobby, vole, to nemá smysl. Čekám. Tak ty vole. Tak pojď, Michal. Čekám. Tak to je pak na nic, Michal, pro ten stream. Tak ale pojď se mnou, ježíš. No vole, tak... Tak dělej. Dobre, tak ďalej. A Bed Wars 58. Jo. Citadel. Dva lidi teprve, oh, fuck. Michal, musíme podkopat, aby jsme byli zase my dva, jak to včera bylo. Michal, musíme to zase podkopat, a jak to bylo včera. Musíme je podkopat jak včera. Aby se odpojili. Toys. Jo? Ty, to jsme včera začínali. Pozor, neber! Dva, tam stojí čtyři. Pojď, hej ty vole, vypadni! On tak si ho... Tak žer mu to tam. Ty vole, já jsem chtěl na 32, vole, debile. Hejzle. No však já budu dělat, že mám... Hlídej mě. To piči, vole, co to je? Vyšlo. Hop. A přímo jako my. Já mám čtyři. Pozor, jo, rašujo, vole. Já ho zadil. Micha, potřebuji pomoct. Já nemám bloky žádné. Zabít
fini. Jo, zabil jsem ho. Fucking god. Já potřebuji jeden gold. On ho zhodil, ten typek! Ne. Zabít! Michale, potřebuji jeden gold. Mám jeden. Už mám... Tak, já mám na nejlepší meč a budu mít luk. Tak to beru. To je dobré. Jo. Říká, hoď mi jeden ten. Aha, mám dva. Já bych je radši odřízl, ať jsme sami. Je to větší prdel. To tě, když půjdeš do někoho, tak... do někoho a budeš mít malo srdíček, tak to prostě klikneš pravým, ono ti to za 5 sekund teleportne. Na tvůj ten. No. Do tvoje základny. Někdo mi napsal? Čekat. Sebastian King. Já mám. Tak. Počkej, co my jsme? No, vidíš, že to jde. Prý hacker. Jíkám, počkej. To nesejmu? Ha! Herma, bro. Oh, fuck! Já ho trefil. Zdravím do videa Sebastiana Kinga. Ne, ale on mi napsal na Facebook, víš. Teď mám pozdravit. Co? Jo, tak mi dej. No, já potřebuji ještě 5 bloků. Teda, železný. Ironu. Tak, Irony potřebuji. Já potřebuji irony, bro. Tak ještě 3. Tak. 5, ještě 2.
ještě jeden iron. Michal, máš irony? A jo, vlastně ty jsi ve středu. Nemám, nemám. Já sám. Ty vole, ty mám sebral. Jo, tak já... ...skupím skrinku. Pojď, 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 pojď. Máš jedno železo? Ne, asi ne, že? Uprostřed nejsou, že? Dobré. Jsi lucky bob. To mi padne. Já mám lucky block. Ah, padl mi dort. Je fakt super. Ty vole. Jo, dej tam to. Jo, dej to tak. Tady má někdo? Legendary? Ne, nemá. Jo, padl! Hockey girl. Hockey girl. Oh, fucking god. ...139 odběratelů. Pojďme hype, hoši, 140. Jo, 139. Tak to je hustý. To je mega. No tak to někam strž do prdele. Neboj, vyhoď. Do vojdu. No, do vojdu. Neříkej mi, že jsi to dal do piči. Chyláku. Je. Počkej. Nám zničili postel? Já za to nemůžu. Je, yeah, sorry. Jsem zhodil. S každou z dobrých má věcma. Jdu rašovat. Žluté. HSD jedno. Pak, vado, pojď tam, dole. Je. No, tak to. Ale v pohodě. Píči, mám píči. Kamikadze. Joda, pojď sem. To piči. Ty vole. Stane jen musilovi. Kurva. Dvacet.
Follow. To je můj brácha jako toto, jo. No Michale, co děláš, ty debile. Jo. Berem dřevo, jabka a jdem. Ne? 71, teď. Mě to spadlo. Je. Spadlo mi to trošku víc. Počkejte, já vám dám tady. Počkejte, já si dám jen heslo. Počkejte. UHC 24. Ne, to ne. Je, jo, tady je dobré, tady jsou stromy, kamo, to budou padat hodně. Ne, Michate můj! Můj ne. Ne. Tady je rokle, Michal. No, škoda, že z toho to nepadá, že? Jo, ale tady jsou...
Jo. Myslím, že... Kolik máš jablek? Myslím, že to je jedno, natěžíme věci a jdem. Pojďme těžit už. Kašlem na ty. No tak pojď! Zpátky běž. No super, já jsem si už ubral. Do vody. Kámo, jo, voda. Jak malé, však to je velké, dost velké. Já mám už crafting. Tak. No, to tím nevytěžíš, to musíš, to tady už tak není. Jo? Udělám lepší už krumpač. Wow. To bych udělal radši meče, ne? To mám, 11. Páč a těž. Já tu natěžím ty irony. Ty vole, tady už někdo umírá. Jdu tady nahoru. Jo, tady je redstone, ten rovno vezmu, kámo. Ještě vezmu to uhlí tady, co je. A jdu. Jo, 4. A 2 diamondy na to. Na co saplingy? Tady nevidíš asi ty... Jaká fakt je malá, když já už mám 35 železa. No tak já tady už mám další irony. 37, 38. 45 irony. Jo, mám tu lapis, nice. Na mě blokama. No to musíš, nebo za mnou. Já to tady natěžím a půjdu zpátky. Tady už nic není. Nemám, ale hledám. Mám goldy. Tady nic už není.
hledám dál. Jo, ale... Já jen vezmu. 21, ty. Byl. Jdeme dál. Tak nahoru. Máme aspoň nějaké věci potřebné, já nemám meč. Ne, já si ještě... Já mám jako na to věci. Nebo mi děláš. Ještě sekírku. Sekírku uděláš mi? Já dávám ti všechny. No díky. Sekírku. Jo. Dobrý den. Dobrý den, dělej. A já už mám. Je, pod námi někdo je. Utíkej, ty vole. Podívej se za sebe, kurva. Jo, my jsme to všechno vyžrali. Je. Hej, ty můžeme... Tam jsou ještě irony. Mám, já tam jdu, jo? Pro ně. Ať jim nic nezbyde. Je, tam jsem mi to vyhrál já zase. Bude, já jdu za nima. Ty mají 3 minuty na to. Kde seš? Já jsem jim dal nějaké irony. Já je chci zabít. Nevím jak ty. Počkáme tu u nich? Já se s ním neukrál. Díky za věci, kámo. Padej odsuď, padej odsuď. Radšovny! Všechno jsem pobral. Dobře, Michal. Však, a to není zakazané. Jdeme, utíkej. Ha! Boba.
kameny, tak to dáš na... Zabijem, ja si beru Boba a ty toho Fieldu, jo? Tak. Ešte minúta. Kamo, oni by měli štěstí, kdyby teďka přišel nějaký diamanťák a zachránil by je. Že? Ty vole. Musíš takto. Čo? Tak ja si beru Boba. Teď. Je, utíka. Je tady bor. Bor teda, my potřebujeme dřevo. Co děláš? Jo, tak počkej, tady povyhazuju kraviny, ten nepotřebuju. Taky. Já mám dvě jablka, super. Chci ještě počkej udělat. Ne, ne! Pouš to, dělej, dělej. Tak. Přímo na dvě. Kolik máš jablek? Chceš ještě? Jo, my jsme v rohu, v bordru. Jsem ještě dolů. Já mám jí... Nemám. Mám jen dvě kurata. A pojď. Ježíš, kašli na to, kašli. Jdeme dolů. Ty vole, teď jsem na... O. Je, tady jsme byli. On tam někdo dovoje? Ne, to je kůň. Aha, lol. Takže my musíme jít tam. Tam je prostředek. Jsme v rohu. Já to nech, proč to nefunguje? To by bylo lepší, že? Ty vole, mám co se hitou. Ovce, jídlo. Já na Michalu udělám strenčku. Dej to. Crafting, no. A já mám sebe. Takhle polož. Je tu voda někde? Jo, vodu musím. Aha, a jo. Tak už ne.
Počkej, já musím naplnit ty sračky, vyhodíme. Restopek. Jo, potom. Já se tam nic neudělám, že? To? Jo. Dělám strančky, doufám, že tak se dělají strančky. Myslím, že... Počkej, doufám, že se to udělají strančky. Prosím. No, FX. Toto? Tak. Já vím, ale musíš počkat. Co? No to se tam přijde, to se nedával. Ticho. Jdeš pryč, já něco chci dělat ještě. A funguje. Jo. Toto, já stane. To nevadí, musíme nějak sehnat. Nemám... Jo, mám, mám ten water bottle. Tam nic nebylo. Prosím. No to bude weakness bez tak. Weakness. O. Hm. Ach jo, tak ty vole. Já vím, co se tam musel dát. Já už vím asi. Kde? Kde? Tohle? Ty Michal. Někdo zemřel? Ne, tady, jo. A já to musíme utíkat, ale rychle. Vy máš tam redstone, no ber. Tam nic. No jo, tady je voda nad náma, co? Já sám. Dělej, Micha, pojď. O, Michal? Michal? Jdem? O kurva, o, nevím. Tak já jsem mrtvej. Na to nebyl weakness. Tyhle. Ne. Přeskočit. Nahoru. O, teda tady by mohlo fakt něco být už. A jo, to smířuje na druhou stranu, tak tam musím. Dělej, pojď. Pojď. Diamondy, ty si beru, ty jsou moje. Čtyři. Jdem. Tak pojď ale. Neber ty irony, jsou ti k ničemu. Teďka. Nahoru ještě. Můžeme stihnout něco. Border is near. Ale to, počkat. To je, tady ještě jedna cesta dolů. Jo, diamondy, zase. Osm.
tady... Tady je cesta ven. Tady. Tady jsme přišli. Tady, tady diamondy zase. Jedu dál ještě tady, se podívat. Tady je lapis, ten potřebujem. Tak pojď Michal tady. No, tak pojď tady, však tady je cesta ven. Podkopej se dolů, dolů, tady. Já se tady. Počkej, ať nevpadneš. Pojď už. Dolů, kopej, dole, dolů, pod sebe, pod sebe. No tak pojď, tam je rovinka dolů, dělej. Ne, kam jdeš, ty vole, já jdu sám. Tady máš. Tady kopu, kopu, a kopej pod sebe. Pojď tady. No však já jdu, utíkám tady dolů. Tak pojď, ještě máš šanci poslední se tady podkopat. Já tady skáču. Já budu mít věc. Není. Jo, tak jdu ho zabít. Týka. Co zabil? Co? To je špatná. Tady ještě to... Tady jsou close. Ty pičo, oni tady. Prdele. Kopej mi tu hlínu aspoň. Ty vole. Border se nezastavil. Škoda. Ale mám 31 diamondu, Michal. Jo. Jdeme, jdeme, jdeme. Jdeme. Tak ale pojď už. Jsme zase v rohu. Pojď! Potom! Voda. No tak ty vole, pojď. Máš kompas. Máš kompas. Pořád rovný. A do vody. Je! Yeah, pardon! Přímo tam. Do piči. Zastavím to. Kamo, utíkej. Mám po srdíčka. Tak já jsem zdechl. Říkám, diamantiáci na svého to, ale proč bych si měl dělat brnko, však byl u nás border. Ale oni měli ještě k tomu strančky, Michale, tak to by nás dali. A měli enchantované meče. Jdeme Bedwars. Jo? Bedwars. Poslední, ježiš, to je 112. Seš. No, 112 to nejsi určitě. No teď až. Žlutí a Pokémon. Ej, Pokémon asi nejvíc vyhrává.
Hej, to skúsi, že ja ťa nahlasím. Tak. Dež nahla... A, mne to nezajíma. Mám stream, takže seš nahlašený už. Ale ten pocit, když to i natačím zároveň. Můžeš? Přes inči... s inčím programem. No. Kvůli tobě jsme... Kvůli tobě jsme teďka mohli být uprostřed už. Tak drž hubu, vole. No, to je dobře, že seš v prdeli. Ne, najdeš, protože tě zabiju. Podkopování, já tě budu trolit. Teďka tě budu trolit. Prohráš, když to pak není hra. Tak šutky. Jo, zdechni! Zdechni! Jo! No, Michal, tak neměl jsi mě podkopovat. Yes. Michal, jen ti chci říct, že tady report nefunguje, jo?
No tak drž hubu, jo? Pěkně, jo? Drž. Tak Michale, že bys nám pomohl, jen tady vole seš a nic neděláš. No, jakože, že oni na nás rašujou, co? Ale oni, tak bys nám mohl pomoct. Ale oni. Piče, kurva. Kiki Andis, čau čau. Máš? Co děláš? To je dobře. Já vím. Tak ty jsi mě podkopal. Ale ty mi nemůžeš ale podkopat, když já si třeba to. Jo, modrý uprostřed, tak on můžeš zabít. Ty pičo, co sletěl. Kurva, hajka vole pajka. Co? Co? Pač? Ha, jablko ti padlo, je. To je smůlo. No tak to mi padla. Třikrát po sobě. Třikrát po sobě, tak do hlubu, jo. No, tak seš úplně nahlášený. Teďka seš nahlášený. O to kiklo za fly! Ale ty jsi zase podkopal, takže tohle... Jo. Tak Michal, kurva, do píči, pojď už do prostřed. Jen si šetříš na skurvené věci, techniky. Na hra, vole. To je strašné. Michal, tak mi dej... Chci taky! Já to chci vidět, buzno! Chci vidět. Já to chci vidět. Chci vidět. Thank you.
Ok, bol level 3, nice. Říká, mě je pádne šítka, mě je pádne šítka, mě je pádne šítka, mě je pádne šítka. Ne. A teďka to tam červené od bomby. Pojď. Je to odbombilo asi. Karma. Michal, rodina se žijí. Páč, jdu je rašnout. Jedu rašnout, ty svině, kurva. O, mami, pokud mi střílíš. Ua. Ua. Karma. A ty doby, co jsi narodil. Tak. Doufám, že ta Ender Perla pomůže. Anděl paní 3, vole. Jdeš zkusit drašnot? Potřebuješ helpa? A potřebuješ helpa? Já mám Ender Perlu. Ne. Ha. Já mám taky dobré věci. Už. Já mám dva ty bloky. Tak. Je bow, enchant 1. Nejlepší krumpáč, tak jsem tady jde. Jo? Já ti vezmu Ender Perlu, chceš? No, vezme. Jeden iron potřebuji. Jedno zlato teda.
No zlato potrzebuję. Mu padło tam, modremu zas po trzeci już padł ten. Jedu na czerwone, ty modre, to damy. To damy, ten nie jeden, ale... Tak, ja sobie wezmę sheep. Tak, a już mam pro... A mam pro tebe ender perlu. No. Poczekaj. Chciałby to jeszcze 3 brązy. Michał, ja potrzebuję jeden ten. Jeden iron. Taki blok. Chodź, tak chodź. Ja tak nahoru stawię, nahoru se stawię. Nahoru, nahoru. Ne, počkej, ja je rašnu, jo. Potrzeba tak help czerwonym. Nie! Michał, proszę mi na pomoc! Wszak ty miał dobre rzeczy, na? Tyrzyk mi dziw, ja to zabito. Jo, David, cikra, čau. Jo, to tam. Sto 140 subs, díky, hoši. Jsem tam ty. Zpátky. Jsme dva. Já nemám žádné, já nemám nic. To bylo tam blitři jen. Jen tři. No tak to máš. Hodil jsem ti. Tak jo. Zadí k zeleným. Já si udělám takto jednu. Tak pojď. Nejlepší meč. Nice. To se vyplatilo docela. Karma.
čo blbé Matildy. Oni vbouchli, svine. To piči, tak tá bouchla přímo pred mojím nosem. Nebude. Ale, tak to bouchle! Jo, píš zatím! Píš s nima. Je tu jedna? Ne, ona to byla taky. To je ten pocit. To bude chtít. To taky. Ne! Má. On už střílí prostě pořád. On to už je prostě pořád to. Já ho zabít rukou. Dochni! Jo! Nice. Je! Yeah. Tak to má dcere. Dobře, ne, já myslím, že to seš ty čtvrtýmu panu. To vole, to je nějaký hacker, který si to načítovává. Do prdele, ty pičko. Prdí do prdele, máš kilauru. Tam už jsem byl teďka. Tak tam byly jen tři. Teda tři, 13. Nebudu. No. Tak 4 lucky bloky. Tak pojď. Jídlo. Sračka. Jídlo. Jídlo, vole, to ty pičo. A luky to mají, vole, kurva. Michal, já potřebuji jeden gold. Michal, máš goldy? Máš? You don't have a lucky block. A už žlutých teďka budou pěkné. A sedm, to nevadí. Pojď. A mina. Pět. Já potřebuju... nejlepší krumpáč. Tak se mi to líbí. No, ale co? Nepůjdu ještě. Chci Ender Perlu, ne vole? Jo? A 11. 0. Ty? Tak šípy k nám. Já beru ještě nějaké věci k nám, jo? Tak ještě potřebujeme udělat tu čestku.
Tak. Já jsem jen koupil dva šípy a enderpen. Protože tam jsou, máme v čase dva luky, jo? Ty nemá? To je na ten kašty. Jo, ale ještě jídlo. Tak. Počkej, mám luky, mám. Tak. Jo, ještě lucky block. Tak ten si rovnou vezmu. Tak. Ne. Počkej. Ještě musím jít. Pojď. Nice. Jedu ze zhora a ty půjdeš z boku. Jakože budem střílet? Tak běž si k žlutým ještě. Já budu střílet a já ho odlakám a ty ho půjdeš zkusit zabít. Tak 3, 2, 1, ty ses netrefil. Jo! Však ty jsi zničil dvě postele! Ty ještě máš problém? Už asi budu ukončovat, ne? Tak ještě jeden Bed Wars a ukončujem. 105. Doda aka damu VIP skin. Skin Mar Vexe si můžu nastavit, protože mám originálku a VIP je levné. Ty vole, zase mi, zase ti to paglo? Jo, to je Michata mapa! Tak ty vole, teď bude fakt dobrá mapa. Jo. No, sorry. Necháme je odpojit, jo? To je prdel. Pro...
Jo! Napiš sorry. Juc! Je. Já podkopu, nech mi ho. Ha! Kde by se odpojil? Tady podkopovajte jiné týmy plus. Prý odpoj se. Dělej to, Michal! Ho. Get a minute. 11. Jeden? Ty mi dal někdo nějaký blok? Tuš! Tuš kuš. Vle. Lucky blok. A, nejlepší meč. A světné jest. Hej kamo, jak se tě snaží podkopat úplně, tak myslím, že on půjde. Je, jsem malem sletěl. Já to dostavím. Ty vole, hajzel. Čurák. Co pak? Je! Yeah! Pardon! Ty vole! Já sám. Tak se odpojte vole, já budu je trolit. Čupka. Kurvena. Jako já. Lol. To je trolovací strašně. Já jdu lobby, kamo. Pojď lobby. Pojď. To je na hovno mapa. Co tady s něma? Tak pojď se mnou, a dám ještě jeden. Jak si myslí? Je! Yeah! Já jsem podkopal oba dva. Fakt? Jo, tak čekej. Tak já se podkopu. Tak, Bed Wars. 72. Blue? A... Vint Houses. Jedu Redstone Party. Mama.
počkej, my jsme... Aaaa, škoda. Ty vole. Jo. Denda.cz, to vůbec si. No, postav se normálně. F3 fotku si dáme. Tak, super. Čo, už tým postel, jo, Michal? Ja nemám nic! Dva! Normálne, ne? Čekaj, sa streamujú! Prdele! Ty vole! Kamže streamujem ešte? Nenávidím do piči. Rageu, extreme. Ty skurvy si nežlutý vole. Sam. Čau. Ty pičo, skurvena. Vyzhodila. Ale co šla taky. Tak. Fuhu. Jak dlouho streamujem. A hodinu 38. Vole, zase jsem se hitl. Tak. Wow, to jsem potřeboval. Děláš mi sprchu bronzovou. Třeba tady. Op, op, op. Bloky. Michale, já jim skočím tam dolů, pamatuješ? Na ty větráky. Jdu červeným zničit tam postel. Okay.
mapy, takže si to můžete. Ty bo, co si mám dostat? To jsem byl, já jsem zničil červeným. Jo, nahazej mi, Erony mi nahazej, díky a čau. Ty, do koho jedeš? Aj zlové. Michal, zničit červené potřebujeme. Dobré, to byl hill. Červené jsem zničil. Hej Michal, ne, tam nechoď. Ty mají oba dva legendárky. No to jsem viděl, jak házeli červení legendárky, jak je zabíjeli. Jo, chtěl bych. Já ti říkal, že to se ani nepokouší. V pohodě, já jdu k zeleným. Zkusit to. No tak to do prdele hovno. Do piče! Adam, kdo seš Adame? To seš ty Mandryš? Čau. 141 subs. Nice. Tak, Michal máš? Jo, to mi dej. Co to za? A máš to? Ještě na zlato? Na šipno. Ty pičo! Tak to kam zpátky? Ale ho, co? Jo, dobře, Michal, dobře. Máš... Myslím, že jdou žlutí doprostřed, takže... Já mám... Co? Jako, to kidin. Wow.
dva. Tak vezme si tam. Tak to prdele, tak mi... Já zde jdu pod kopu. Díky mně? Zas, že? Ale nevyrašoval. Ty pičo, jedno srdíčko. Tak ty vole! Mandriš to není dobré. Dom. Jaký Adam, vole. Napiš odkud si aspoň. Kurva, vole, já ty... Piči! Teďka hraju Get Down. Aha, to se stalo s tím zapadlo. Jdu zala na zničit. No, já už jsem nich. Já jsem. Uši. Zelení tolik rašovali, ale z toho nic neměli. No, ale z jakého města, Adame?
Aha, přesně tady ne. Hej, Adame, a na, co říkáš na modrou velrybu? Napiš mi to do chatu. Žlutým? Můžu ti pomoct. To je želpa? Co? Moc si stavěli. Se asi určitě nedostali, jak se tam do prdel dostali? Ej, bude kurva nějaký sítím do píči. Hej, ono. Dobrý nápad. Co? Máš? Jdeš? Ty už jdeš? Doufám, že je to dokáže zabít. Funguje to? Však ty máš 25, ne? Zlata. Aha, tak ty vole, já jsem myslel, že máš zlato. Bej, easy. Sedm. Ještě 9. No, to bude taky fungovat, ale... Já mám... Doufám, že to bude fungovat. No měl by je to zabít. Že? Chci vidět. Jsem tu? Ha. No právě. To zrychá vymyslel. Ještě ty červené. Už tu máme společnost. Ty vole, teď se mi to laguje. A už dobře. Co? Tak to tím se tam dostaneš, no? Je pravda. To je dobré, ne? Mám ti koupit? Mám to koupit? A kde jsi u nás? Mapou, ty vole. Tady. Aha, já jsem jeden měl. Je, dělej, nahoru. Ne! Jo. Zkus to tady takto zablokovat. Jo! Ústý. Tak takhle se grifuje map. Ty vole, tak ještě jednu. Že jsem se odpálil. Pff,
co to maleš. CSGO? Jo, mám CSGO. Proč? Hej. Jdu na to, či... Tam pošlo 8 Matilda, čau. To si dělá prdel. To byl žlutý asi. Ne. To byl červený. Já na to tancuju a já na to prcám. Hello. Je taká smula. Že mám... Bouchni! Bouchnite, svině. Bouchnite. Jo! Easy. Tak jo. Michal, pojď. Počkej. Ještě lobby potřebujeme. Pojď lobby... Lobby jedna. Jo. Já jsem tady... Víš, jak je to YouTube za tebou, tak tam jdi. Díky lidi, že jste tady přišli na ten stream, aspoň někteří. Dohromady tady bylo 6 lidí, takže v pohodě. Takže díky. Michaele, pozdrav. Nahlas! Nahlas, ty kurvo! Takže lidi... Ty hnusnej hajzle, pojď sem, ty blbej sráči! Chceš si to rozdat? He? Ty zasranej kreténe, skurvenej, já s tebou zacvičím! Pojď si to rozdat, na tě nakopu do prdele! Ty zasranej skurvicinu, seru ti na celou tvoji rodinu! Kreténe, tak pojď ty skurvený, tebou... zasraný hovado! Vyliš mi prdel, ty píčo! Ty hnusnej hajzle, pojď sem, ty blbej sráči! Chceš si to rozdat? He? Ty zasranej kreténe, skurvenej, já s tebou zacvičím! Pojď si to rozdat, na tě nakopu do prdele! Ty zasranej skurvicinu, seru ti na celou tvoji rodinu! Tak pojď ty skurvený, zasraný hovado! Vyliš mi prdel, ty píčo! Ty jsi šel ke zpovědi? Jo. Ale nejseš katolik, ne? Ne. Tak kým je katolička? Katolička nebo židovka, co já vím. Jak to můžeš nevědět? No, řekla mi to na prvním rande, ale já to zapomněl a teď se bojím zeptat. Ne, bude asi židule.
každý náboženství je k hovnu. Je pro pitomce, co si nechtějí přiznat, že jsme všichni jenom slizký ryby, kterým narostly nohy. A pro debily, co neumí připustit, že Bůh není. Jenomže Bůh je. Na jaký máš důkaz? Kdo tě asi tak udělal, vole? Jak to kurva myslíš? Odkud jsi přišel? Z matčiny píči. Fajn, a odkud přišla ona? Z píči její matky. A ta zase z píči svý matky. A tak to jde dál. Od píči k píči k píči k píči. Až se nakonec dostaneš k těm svým slizkým beznohým rybám. Fajn. A odkud pochází ta ryba? Z beznohý píči svý matky. Vidíš? Všecko a všichni pocházejí z matčiny píči. No jo, dobře, ale všechny ty pičky, ty musí odněkať bejt. No tak kde se vzali? Řekl bych, že všechny pocházejí z jedné obří píči. Jo, a to je Bůh. Může být. Může být.